Takže máme tady další hodinu. Jsme opět tady. Jsme opět tovně zde. Dívám se tedy i na Teamsy se připojuji, protože ať můžete případně mi klást otázky nějaké i tam. I přímo na Teamsech. A zároveň se teda podíváme na syllabus, kde jsme, co jsme postoupili, co jsme nepostoupili. My tedy máme tady filozofii 19. století. A pravděpodobně jsme nějak skončili u Johanna Gottlieba Fichteho, kterého jsme úplně neprobrali. Teď si ho nějak doděláme a půjdeme dál. Ano, Johann Gottlieb Fichte, dělali jsme minule. Tu jeho, on to nazývá antitetische Methode, antitetická metoda, že nejdříve máme tezi, pak antitezi a pak syntézu. Jak jsem říkal, on to vzal z Kritiky čistého rozumu od Immanuela Kanta, jak tedy z těch antinomií ideje čistého rozumu, ideje svět, jsou ty kosmologické, kosmos, kosmologické antinomie, tedy nedá se rozhodnout, jestli svět je nekonečný v čase a prostoru nebo není, a jestli má první příčinu nebo je bez začátku, a nekonečná řada příčin se vede retrospektivně do nekonečna. Ale Fichte to hodně bere z té Kantovy tabulky kategorií, z té konkrétní jedné skupiny kategorií. Můžeme se na to podívat. Si to trochu připomeneme. Immanuel Kant kategorie, kdy to přímo ta krásná tabulka 12 kategorií, což jsou a priori formy rozvažování, což je konkrétnější rozum, tak je to podle vlastně skupiny kategorií zvané kvalita, jakost, která odpovídá na otázku jaký, a jsou to ty tři věci. Jest, není a je s omezením. Nebo je, není a je s omezením. Tedy skutečnost, negace, limitace, skutečnost, negace, omezení, existence, neexistence, omezení, existence, neexistence. No, slovo existence bych tady nepoužil, protože ono se pak používá přímo specificky u té čtvrté skupiny Kantových kategorií modalita, kde jsou ty tři modality, možnost, nemožnost, existence, neexistence a nutnost, nahodilost. Vy to máte krásně na té české Wikipedii, tu tabulku kategorií, když trošku rolujete dolů, já vám tady dám link, tak tam můžete se krásně podívat. Znovu zkusím Teamsy, nějak se mi nechtěli přihlásit, jestli to už teď půjde, že můžete klást otázky soukromně tam, když by někomu prostě nechtěl to dávat veřejně, tak to může dávat trošičku soukromně. Takže spíš jako skutečnost, negace, omezení, nebo je, není a limitace, což je přesně teze, antiteze, syntéza. A my jsme tedy si i vysvětlili, že Fichte směřuje to já z nejá v třetí zásadě vědosloví, kdy tady přímo říká, že v rámci neomezeného nebo nedělitelného já se proti sobě klade dělitelné já a dělitelné nejá. Takže zavádí tam pojem dělitelnost v této třetí zásadě, nebo taky právě limitace, omezení, konečnost versus nekonečnost. Nebo jednoduše dělitelnost versus nedělitelnost. Čímž ale myslí právě částečnost versus celkovost. Jo, že to dělitelné já, to je to malé já, to částečné. A to nedělitelné já, to je to
to celé, to úplné. Prostě jednoduše vemte to tak, že té tezi máte jenom já. Máte jenom já, to je třeba, tady mám thajskou extra hot chili omáčku, to je já. To je v pohodě. Ale potom v antitezi kladete ne já, což je tady křen strouhaný. A to jde proti sobě, že? Jakože, no ještě když to spojíte, tak je to ještě horší. To je pak pálivá opravdu extrémně. Ale prostě máte já a ne já. A teď tady nevíte, jak je smířit. Tak se řekne, že jsou to jenom části jednoho celku většího já. Že to malé já a malé ne já jsou části vyšší jednoty, jakéhosi vyššího celku, že spočívají na fundamentu, na vlastně jedné třeba podložce na myš, v tomhle případě, tam dejme podložku na myš klidně, na této podložce na myš spočívají a tím se to vlastně ten rozpor se zmírní, zastaví. Takže je to vlastně boj a jednota protikladů. Ta negace, ta antiteze, ten druhý krok je důležitý, to je motor, to je nějaký konflikt, který potom ve třetím kroku se vyřeší. Jo? Ve třetím kroku dojde k jeho vyřešení. A pak uvidíme u Hegla, že ten dialektický motor pokračuje, že ta syntéza, to vyřešení, se stává novou tezí pro další kolečko. Takže teze, antiteze, syntéza a ta syntéza je novou tezí pro další antitezi, syntézu. Takže teze, antiteze, syntéza a syntéza je novou tezí pro další antitezi a ta vytvoří další syntézu. A takhle ono se tomu říká vlastně spirála, protože vy máte tezi, opak je antiteze a pak se vrátíte v kruhu, kruh se uzavírá v syntéze, ale na kvalitativně nové vyšší úrovni, to je ten Aufhebung. Že teze, antiteze, syntéza je uzavření kruhu, ale na vyšší úrovni a ta syntéza je novou tezí pro další antitezi a další syntéza to zase. Ono to spíš by se mělo kreslit asi takhle, až tam je jakoby vektor, je tam šipka, že to jako je vývoj, je to vývoj. Že teze, antiteze, syntéza, teze, antiteze, syntéza, teze, antiteze, syntéza. Takhle po spirále s šipkou, s vektorem, to jde, má to prostě progres, má to pokrok. Ale tenhle pokrok uvidíme pak hlavně u Hegla, ale jistou dynamiku už do toho vnáší sám Fichte. Protože říká, že já je to tat handlung, tedy činné jednání, činné konání, že já je činnost a zároveň její výsledek. Já je proces sebekladení, kdy já vlastně sám sebe vytvářím tím, že jsem tou aktivitou myšlení i tou myšlenkou, takže jsem procesem myšlení i tím výsledkem. Jsem tat handlung. Jo? Já jsem to už minule říkal, ještě vám to tady znovu napíšu. Fichte. Ono se to překládá jako činné jednání, činné konání. Tady to můžete vzít z anglické, teda tentokrát z německé Wikipedie, protože ta je tady samozřejmě relevantnější. Takže vám dám zase odkaz. A dávám odkaz i přímo na knížku od Fichteho, která je výborná, bylo to přeloženo. A kde to všechno najdete pečlivě, podrobně rozebrané. Základ všeho vědosloví. Vydalo to Oikumene. A opravdu tam stačí si přečíst hlavně těch prvních třeba 30 stránek, které jsou velmi přesné. On tam třeba říká důležitou věc, že to já musí být stále sebeidentické, identické samo ze sebou. To už je vůbec ta první zásada. To je to, vychází, jak jsem říkal minule, ze zákona identity, A rovná se A, aplikováno na já, je to já rovná se já. A tam jde o to, že když vy cokoliv říkáte, říkáte třeba už i tu banální právě rovnici A rovná se A, tak tam pořád u toho musíte být, ti stejní. Když říkáte první A rovná se druhé A, tak tam pořád musí být to jedno já,
které si všímá toho A rovná se A, aby mohlo zkontrolovat, že je to pravda. Že musí tam být ten pozorovatel, to já, to vědomí, které vlastně sleduje tu myšlenku od jejího začátku do jeho konce. Když prostě říkáte A rovná se A, tak u toho musí stát nebo být to pořád totožné sebeidentické já, které si všímá toho A rovná se A, že tam je ta rovnost. Ať říkáte cokoliv, třeba říkáte, jdu si koupit rohlíky, nebo jakoukoliv pravdu, 1 plus 1 rovná se 2, nebo 2 plus 3 rovná se 5, tak tam u toho stále musí být to já, které kontroluje správnost. Jo, jakože 2 plus 3 rovná se 5 a u toho musí být to já, které to neustále jako kontroluje. Musí tam být trvale sebeidentické se sebou samým totožné já, které to zkontroluje. Zkontroluje platnost jakékoliv vlastně věty. No, ono je to úžasné, potom ještě dál, když budeme probírat Schellinga a Hegla, tak tenhle, tak oni v podstatě aplikují to stejné na problém identity a neidentity. Identita je totožnost a neidentita je netotožnost nebo jinakost, rozmanitost. Takže identita je stejnost a neidentita je nestejnost, jinakost. A oni tvrdí, že tady platí princip identity, identity a neidentity. Je to, já vám to napíšu, identita, identity a neidentity. A to tedy tvrdí Schelling, napíšu, a Hegel. Což jsou pokračovatelé Fichteho. Říkají totiž, my potřebujeme mít v systému jednotu, identitu. No jo, ale kdyby byla jenom identita, a za to kritizoval Hegel Schellinga, který měl totální filozofii identity. Kdyby tady byla jenom identita, tak je to noc, ve které je každá kráva černá nebo každá kočka černá. Tedy je to jakási černočerná noc, ve které je každá kočka černá nebo každá kráva černá. Prostě ta vše zalévající, vše homogenizující identita všechny rozdíly smaže. Takže nechceme jenom identitu, protože to by pak bylo všechno stejné. Všechno identické, totožné. Všechno by se rovnalo témuž. A by se rovnalo B, B by se rovnalo C, C by se rovnalo D a D by se rovnalo A. Bylo by to vlastně všechno stejné. Takže my potřebujeme i neidentitu, tedy nestejnost. Že třeba, já nevím, tady ta omáčka čili není totéž co křen. Že to je něco jiného. My potřebujeme tedy i neidentitu. Jo? Neidentitu. A vlastně, pokud ale máme identitu i neidentitu, máme obojí, tak je to trošku problém, protože pak tím vůdčím principem, tím nejobecnějším, nejuniverzálnějším, nebude identita, ale neidentita. Protože tím hlavním principem nebude. Řekněme, že tohle je identita, že to je takový I, a tohle je neidentita. Tak pak vůdčím principem nebude identita, ale bude to neidentita, tedy nestejnost, mezi identitou a neidentitou. Jo, že vůdčím principem by pak nebyla identita, ale neidentita mezi identitou a neidentitou. Protože to je něco jiného, že jo, identita a neidentita. A pokud máme obojí, tak to hlavní, to nejobecnější, to nejabstraktnější, to nejvyšší, bude mezi nima ta nestejnost, že nejsou stejné, ta neidentita. Ale to oni nechtěli. Takže řekli, že mezi identitou a neidentitou vládne vlastně jakási vyšší, obecnější, univerzálnější identita. Stejnost. A to je ten princip identity, identity a neidentity. Identity, identity a neidentity. Je to identita, identity a neidentity. A to je vlastně obkreslený Fichte. To je ta třetí jeho zásada. To je právě to, že to vyšší já v sobě má menší dělitelné já a menší dělitelné nejá. Jo?
To je vlastně ta třetí zásada obkreslená, takže ten princip identity, identity a neidentity je třetí zásada z Fichtova základu všeho vědosloví. Ale je to samozřejmě trošku proti logice, protože víte, že mezi identitou a neidentitou je opravdu neidentita, nikoli identita. Takže to mnozí pak logikové kritizovali, že to je trošku hloupé. Ale on tím, ten Schelling s Hegelem, oba se předhazovali, kdo to vlastně vymyslel. Zdravím teda Lucy, díky. Předhazovali se, kdo to vymyslel, jestli to vymyslel Schelling nebo Hegel. A on to vymyslel Fichte. Oni se hádali spolu, kdo to vymyslel. Schelling říkal, že to vymyslel on v dialogu Bruno, o Giordanovi Brunovi. Hegel říkal, že to vymyslel on. A opravdu to vymyslel jejich předchůdce Fichte v té třetí zásadě. A ještě přesněji to vymyslel Immanuel Kant v kritice čistého rozumu, v Kantově tabulce kategorií, což jsou tedy a priorní formy rozvažování, což je teda ten nižší, konkrétnější rozum, Verstand. Vyšší rozum je Vernunft. Ten vyšší rozum Vernunft, víte, že má ty tři jenom a priorní formy. To jsou ty ideje, že jo? Svět, duše a Bůh. Ale ten nižší rozum, to rozvažování, má 12 kategorií a právě ta druhá skupina ze 4 těch kategorií, ta skupina kvality, která se ptá na otázku jaký, tak ta má tu skutečnost, negaci a limitaci, nebo skutečnost, negaci a omezení, je, není a je s omezením, skutečnost, negace, limitace. A to se zdá, že je vlastně do značné míry, určitě je to teda ta Fichtova třetí zásada, protože tady přímo omezení je s omezením, tak to je přesně ten pojem dělitelnosti, kdy tady máme dělitelné já, tedy malé já, tedy částečné já, versus nedělitelné, celé já, úplné já, což je to vysoké já, řekněme. A kdy tedy v rámci toho vysokého nebo většího já se proti sobě klade malé já a malé nejá. No a v případě tady té identity, identity a neidentity, to je zase vlastně podobné, že o tomu. Že my potřebujeme teda uznávat i tu neidentitu mezi identitou a neidentitou, uznávat, že nejde o stejné pojmy, protože kdyby šlo o stejné pojmy, tak bychom opravdu nemohli mluvit. Protože by veškeré rozdíl mezi pravdou a nepravdou mizely. Aby jsme vůbec rozuměli slovům, tak musíme vědět nejenom, co to slovo je, ale taky, co není, že jo. Tomu se říká bifurkace. To je jako rozdělení. Že když třeba mám slovo pes, tak ono bifurkuje, rozdělí univerzum diskurzu, tedy množinu všech individuí, rozdělí na ta individua, která jsou psem, a ta individua, která nejsou psem. Takže vytvoří množinu psů, ale také vytvoří hned simultánně současně množinu nepsů. Takže my potřebujeme i tu rozmanitost, my potřebujeme i tu neidentitu. Ale všechno to se odehrává v jednom systému, takže nad tou neidentitou, identity a neidentity, vládne vyšší identita, identity a neidentity. Takže ten třaskavý rozpor mezi identitou a neidentitou se tím trochu usměřuje. No. Je to takové jako zdánlivě pojmohrádky, ale oni totiž byli idealisté, to je německý idealismus, Fichte, Schelling, Hegel, a oni si mysleli, že tímhle vlastně, že to nejsou jenom pojmohrádky, ale že svět se řídí podle těchto ideí. Jo. Že svět je takový, jako jsou tyto ideje. Že všechno je jenom jeden duch, že všechno jsou vlastně ideje. Oni nevěřili na hmotu. Nevěřili, že existuje hmota. A byli to tedy všichni tři idealističtí monisté, kteří mysleli si, že svět je jeden duch, jako jeden, proto monismus, jo? Mono, jedno. Jenom jeden duch existuje, jeden. No a můžeme tedy přejít na toho druhého, idealistu, což je právě Schelling. Schelling, je to Friedrich Wilhelm Josef Schelling, on v podstatě do značné míry opakuje toho Fichteho. Dám vám tam zase, jak se jmenuje. Je tady odkaz na
Ne, to jsem dal špatně teď. Takhle znovu. Jsem dal špatně. Tak, Friedrich Wilhelm Josef Schelling opakuje Fichteho, ale zároveň tam dává přírodu. Fichte se věnoval hodně jenom tomu duchu a Schelling říkal, ne, já mám filozofii identity, kde můžete jít od subjektu k objektu, jako to dělal Fichte, od já k nejá, od subjektu k objektu, od já, což je subjekt, vědomí, k objektu, což je to nejá. To je jedna cesta, to je cesta, řekněme, subjektivního idealismu, jak bývá pak Fichtův systém označován, protože jde od subjektu. Ale můžete jít i naopak, od objektu k subjektu, tedy od nejá k já. A tím objektem myslel přírodu, který zavádí pojem přírody, ale od přírody se dostaneme intuicí k subjektu, tedy k tomu, že všechno vlastně je jeden duch a že i příroda je duchovní. On nevěřil, jo? Jak říkám, to jsou idealisté, takže oni nebyli, to je opak materialistů, že oni si nemysleli, že by tady byla nějaká hmota, nějaká hmotná příroda. Oni si mysleli, že příroda je zase jenom projev ducha. Že to je, jak později říká Hegel, jinobytí ducha. Jakýsi kabát ducha, kde se ten duch skrývá, ale je to vlastně duch. Takže je tomu vlastně tak, že je tomu tak, že Schelling říká, ta Fichtova cesta je fajn, je to cesta od subjektu k objektu, ale je možná i ta druhá cesta od objektu k subjektu. Takže buď jdeme od já k nejá, to je Fichte, nebo jdeme od nejá k já, to je Schelling, ale vždycky dojdeme k témuž, protože všechno je jedna podstata, jeden duch. Takže buď se jakoby hrabeme v sobě, nebo ponořujeme se do sebe, do svého já a najdeme tam i to nejá, anebo jdeme k tomu nejá, k té přírodě a dojdeme i k já, protože si zjistíme, že ta příroda obsahuje jeden duch, jednoho ducha. Že tam je vlastně také přítomen jeden duch. Takže můžeme podle Schellinga kontemplovat přírodu, jakousi mystickou intuicí, pronikat k její podstatě, která je duchovní, že můžeme se snažit jaksi intuitivně prohlédnout přes objekt přírody subjekt, to duchovnost. Friedrich Wilhelm Josef Schelling založil taky naturfilozofii, což je jakoby přírodní filozofie, která byla hodně spekulativní, hodně idealistická, nebyla příliš empirická, vůbec nebyla materialistická samozřejmě, nevěřila na nějaký materialismus. Ta filozofie Schellingova byla hodně inspirována, kromě Fichteho, taky Spinozou a jeho, řekněme, mysticismem. A byla inspirována taky Jakobem Bémem, což je mystik německý, hodně významný. Jakob Béme, pošlu vám třeba anglickou Wikipedii k němu. Což byl teda protestant, byl to křesťanský mystik, luterán, protestant, teolog a měl různé mystické vize. Filozofie Schellingova je označována jako identitní filozofie, identität filozofie, filozofie absolutní identity, jednoty. Věřil prostě to, že vše je jedno. Hen kai pan, jak se říká už v antice, hen kai pan, vše je jedno, vše je jedním, jedinost vše, jedinost vším, jedinost vše jest jedním. Jedino vše, hen je jedno, k
Kaj je, hen kaj pan a pan vše, že jo. Jedno je vše. Jedno vše je. Takže zastával jako radikální monismus, což měl teda i ze Spinozy, protože Benedikt Spinoza taky si myslel, že když třeba kat zabíjí sekerou oběť, tak jenom jedna část zabíjí druhou část. Že to všechno jenom jedna, že to všechno dohromady je jedna substance, kdy jeden její modus, tedy konečný způsob, stav, konečná modifikace zabíjí jiný modus, jiný stav, modifikaci, způsob, substance. A je to všechno dohromady jeden. Jedna podstata, jedna substance. No. On ještě napsal třeba Věky světa, které byly taky přeloženy tady a které tak spekulativně ukazují rození Boha, jak by se Bůh mohl rodit. Tady možná říkat nemusíme tolik. Co tady říkat musíme, je, že teda kladl důraz na přírodu a poznamenal tu kontinentální, hlavně německou biologii, ale taky dost negativně, že ona pak byla hodně spekulativní, že tolik nedělala empirii, ale nejenom spekulativně. Ta německá naturfilozofie, přírodní filozofie byla víc než ta anglosaská, než ta britská, víc si všímala třeba různých zdobení motýlů, mimiker, všímala si víc prostě krásy ornamentace motýlých křídel a zbarvení ptáků, hledala tam různé vzorce a tak. A snažila se v tom najít nějaké sebevyjádření těch rostlin. Ale s tím potom, jak padlo nacistické Německo, tak velmi oslabila i německá filozofie po válce, a tedy i německá biologie. Takže ta naturfilozofie odešla, jakoby přestala mít tu úlohu, protože Němci byli poraženi po válce. A tím odešlo nejenom to špatné z Němci, ale i některé dobré věci, co v Německu byly už před válkou, a které s nacismem neměly vůbec co dočinění. A to je třeba ta naturfilozofie. Samozřejmě otázka, jestli je to dobrá filozofie a dobrá biologie nebo špatná. Každopádně byla tak trošku alternativní k té klasické biologii a filozofii přírody. A to odešlo. Zůstalo to ale z části v tom německém kulturním okruhu, už ne v Německu, které bylo poraženo, ale ve Švýcarsku u Adolfa Portmana. Adolf Portmann do značné míry vlastně navazuje na Schellinga a vnímá třeba zbarvení motýlů nebo ptáků jako jejich self-expression, jejich sebevyjádření. Tady vám pošlu. Byl to švýcarský tedy zoolog a díval se na to ne tolik jako darwinisticky nebo atomisticky, ale hodně se na to díval z hlediska niternosti. Niternosti toho organismu, niternosti toho živočicha nebo té rostliny, která se self-expression, tedy vyjadřuje a tím vytváří různé mimikry třeba a tak. Jo, takže jakési sebevyjádření organismu přes jakési sebevyjádření, ta niternost se vyjadřuje, což je, říkám, něco, co ta britská, anglosaská biologie vůbec nezná a je to možná škoda. A tím, jak říkám, byli nacističtí Němci poraženi, což je samozřejmě dobře, tak bylo poraženo ale i to jejich myšlení, už to, které vznikalo před dávno, dávno před válkou, jo, za Schellinga. A přežilo jenom jako v německém kulturním okruhu ve Švýcarsku, toho Adolfa Portmana. A u nás je to známé od Zdeňka Neubauera, filozofa a biologa, a od teď Stanislava Komárka,
který vlastně to jeho myšlení Adolfa Portmana rozvádí dál. Jo. A je to myšlení toho Schellinga v podstatě. Myšlení identity, myšlení... Ještě můžeme třeba říct něco k jeho pojetí Boha. Proč je zlo? Jo? Proč je zlo? On si myslí, že zlo je tady proto, že pod Bohem je nějaký prazáklad, prahlubina, a to má právě z Jakoba Bema, jo? Z toho německého mystika. Že pod Bohem je Urgrund, prazáklad, prapodstata, která má ještě v rovnováze dobro a zlo, je tam harmonie. Ale potom z toho praboha, z těch kořenů, z kořenů Boha, vyrůstá Bůh, který je jenom dobrý a nemůže být špatný, a vyrůstá z toho příroda a vyrůstá z toho člověk, který jediný má svobodu. Protože svoboda je podle Schellinga možnost konat dobro a zlo. Že si člověk může vybrat svobodně, jestli bude dobrý nebo zlý. A to má jenom člověk. Protože příroda je podle Schellinga automat, Bůh je automaticky dobrý a jenom člověk může váhat a volit a rozhodovat se. Takže jenom člověk má svobodnou vůli a může si vybrat mezi dobrem a zlem. No a kde se tady teda vzalo to zlo? No tak to zlo se vzalo tak, že v tom urgruntu, v tom prazákladu je dobro i zlo smíseno v harmonii, takže je vlastně neutrální, není tam prostě nic špatného. Ale z toho prazákladu vyrůstá Bůh, který je nutně dobrý, ale vyrůstá z toho taky člověk, který prostě stojí na pomezí, na křižovatce a svobodně si může vybrat dobro nebo zlo. A na základě toho potom mnohdy trpíme. Na základě toho tady vzniká zlo. Jo? Takže vlastně on na tu otázku Teodiče, což má jako obhajovat Boha, proč je Bůh všemohoucí a všedobrotivý a vševědoucí a je tady zlo, odpovídá, že vlastně Bůh není všemohoucí. Není všemohoucí. A proto je tady zlo. Protože i Bůh vyrůstá z nějakých svých kořenů, hlubin, prapodstaty, prazákladu, pradůvodu, z urgruntu, z gruntu, a i ten Bůh tedy musí jednak musí konat jenom dobro, protože on se vydělí z toho urgruntu jenom jako ta světlá část, musí dělat dobro, to je, takže to nedělá ze své nějaké libovůle nebo dobré nátury nebo povahy, ale dělá to, protože to dělat musí, to dobro. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že člověk dělá zlo, což je vlastně jako dobrý v tom, že díky tomu je svobodný. Kdyby neměl možnost jednat zlé, tak je nesvobodný jako Bůh. Bůh je vlastně u Schellinga nesvobodný. On musí být dobrý. Člověk je svobodný, díky tomu páchá zlo. A to zlo se tady bere z toho urgruntu, kde ale ještě ten urgrunt není zlý. Ten má v sobě dokonalou rovnováhu, harmonii, vyváženost dobra a zla. Ono se to dá najít v knize, kterou vám tady řeknu. Tam je tahle koncepce popsána, to je relativně pozdní kniha, i když zase tak pozdní úplně ne, kde má i svůj přehled dějin filozofie a kde velmi kriticky píše třeba o Hegelovi, protože Hegel byl jeho konkurent. Ta knižka se jmenuje Filozofické zkoumání svobody, vyšla několikrát a v kvalitním překladě vyšla 2010, opět v Oikumene. Všechno kvalitní většinou vycházelo jednu dobu v Oikumene. Tady to máte. Link. Tedy Bůh vlastně není svobodný, musí být dobrý a zlo se tady bere tak, že se vydělí díky člověku z urgruntu, který to má v rovnováze, to dobro a zlo, takže tam je to fajn. Ale tím, že vlastně člověk může páchat zlo, tak to je fajn v tom, že díky tomu je svobodný. Bez toho by neměl svobodnou vůli. Takže takhle odpovídá na otázky, jak je možné zlo a jak ospravedlnit Boha za zlo, když všechno musí záviset na Bohu. Takže takhle se ospravedlní nebo odůvodní, proč je tady zlo, když všechno závisí na Bohu. No protože na Bohu všechno nezávisí. Všechno závisí na kořenech Bohu, na kořenech Boha, na hlubině v Bohu, která je hlubší než on sám, na tom urgruntu, což teda si převzala z toho Jakoba Béma.
A jak jsem řekl, tak Schelling zavádí s Hegelem ten princip identity, identity a neidentity, aby smířil, to je to smíření, ta syntéza, že? To je ta syntéza. Identita, identity a neidentity, to je vlastně ta syntéza, to je ten Aufhebung. To je to smíření na nové, kvalitativně vyšší úrovni. Jo, to je ta syntéza. Syntéza teze a antiteze. To je ta antitetische metode, tedy antitetická metoda, to je to smíření, kdy my v té syntéze, na té kvalitativně nové vyšší úrovni, smíříme a spojíme tezi a antitezi. Já jsem, myslím, říkal, jak to ilustruje Hegel, ten třetí z idealistů, ve svých dějinách filozofie, že říká, byli tady britští empirici, ti říkali, všechno je ze smyslů, to je ten John Locke a George Berkeley a David Hume, všechno naše poznání pramení ze smyslů, nebo zdrojem všeho našeho poznání jsou smysly, tedy vidění, slyšení, čichání a tak. Proti tomu byli kontinentální racionalisté, René Descartes, Benedict Spinoza, Leibniz, kteří naopak říkali, ne, říkali opak, říkali antitezi. Všechno naše poznání nepramení ze smyslů, ale všechno naše poznání pramení z rozumu. Z rozumu. A teď jak to smířit, že? Tak přišel Kant a ten řekl, máte pravdu oba směry, že? Všechno naše poznání pramení ze smyslů, ale jenom co do obsahu, látky, a všechno naše poznání pramení z rozumu, ale jenom co do jeho formy, struktury toho poznání. Takže zdroje poznání jsou jak smysly, tak rozum, ale smysly dávají obsah poznání a rozum dává formu poznání. A nakonec vzniká vlastně to samotné poznání, což je jednota látky a formy, nebo obsahu a formy, nebo obsahu a tvaru, jak chcete. Jo, takže on to vlastně usmířil, ten Kant, ten spor mezi britskými, anglickými nebo anglosaskými empiriky, empiricismem a kontinentálními racionalisty. On to vlastně usmířil tím, že řekl, pravdu máte obojí, oba tábory, a to sice tak, že co se týče formy poznání, tak ta opravdu je z rozumu, a co se týče obsahu poznání, tak ten opravdu je ze smyslu. Tak to je nakonec zase ta Kantova tabulka kategorií, ta druhá skupina ze čtyř těch kategorií, tedy kategorie kvality, jakost, jaký, kde tedy máte je, není a je s omezením. Takže je rozum, z rozumu, není z rozumu, ale ze smyslu a s omezením, to je ta limitace, to je ta syntéza, takže je, a to je to, že tedy naše poznání je jak z rozumu, tak ze smyslu, ale s omezením. Jo, to je ta druhá skupina, je, není, tedy skutečnost, negace a je s omezením, limitace. Takže poznání je z rozumu, poznání není z rozumu, ale ze smyslu, a limitace neboli s omezením, tedy poznání je z rozumu, je z rozumu, ale jenom z části. Podobně by se to dalo vlastně říct ze smysly úplně stejně. Jo? Poznání je ze smyslu, kdyby jsme začínali od empiriku. Jo? Kdyby jsme to reformulovali tak, že tu tezi neřeknou racionalisté, že poznání je z rozumu, ale kdyby tu tezi řekli empirici John Locke, tak by se řeklo poznání je ze smyslu, antiteze poznání není ze smyslu, a syntéza, tedy limitace, omezení poznání, je ze smyslu a jenom z části. Takže syntéza je vlastně návrat té teze, ale v umírnější variantě, v omezenější variantě, v limitované variantě a na takové nové vyšší úrovni. Jak jsem říkal, ten kruh se uzavírá, ale na kvalitativně nové vyšší úrovni. Takže teze, antiteze, syntéza. A syntéza je novou tezí pro další antitezi a syntézu. Takže tohle by byl vlastně Schelling, takový, kdy říkal, jsou teda dvě cesty. Cesta pozitivní, nebo jednak ještě, je to ještě další věc, kterou jsem ještě možná chtěl naťuknout. My se na to můžeme podívat i přímo u Emricha Koreta, který to má poměrně hezky zpracované.
Já to najdu vám. Jo. Já si to vložím sem a dám, mám taky. Jo, už to mám tady. Aha. To si už nemusím znovu stahovat a jenom vám tady teda dám odkaz, kdo to ještě třeba nemáte. Si to můžete tady z toho stáhnout. Já si to jenom otevřu. Jo. A tam můžete hned vidět, vlastně je to od strany 34, tu jeho filozofii, kdy zajímavá je ta strana 49 celkem, tady u toho Koreta. Kdy on rozlišuje negativní a pozitivní filozofii. Negativní filozofie je čistě rozumová, kdy teda rozum uchopuje jenom sám sebe. Kdy rozum je jenom sám v sobě a tedy uchopuje jenom to, co věci nejsou vlastně. A neuchopuje to bytí, které je pozitivní a které potom řeší pozitivní filozofie podle Schellinga. Protože on tady vychází ze Spinozy, který řekl esse negatio est determinatio a zároveň esse determinatio est negatio, tedy každá negace je determinace a každá determinace je negací. Každá negace je determinace a každá determinace je negací, tedy každá negace je určením a každé určení je negací, tedy že my se rozumem dozvídáme vlastně jenom, co věci nejsou. A nedozvídáme se pozitivně, co vlastně jsou. Vemte si, když řeknu jsem člověk, tak tím vlastně říkám, patřím do množiny těch, patřím do opačné množiny než nelidi. Když řeknu jsem člověk, tak říkám, patřím do opačné množiny než nelidi. Když řeknu jsem pilný, tak řeknu, patřím do opačné množiny než nepilní. Když řeknu jsem brýlatý, tak řeknu, patřím do opačné množiny než nebrýlatí. V jistém slova smyslu je to všechno tedy založeno vlastně na negaci, na určování toho, co věci nejsou a ne toho, co jsou. S tím to samozřejmě trochu zvláštně, ale opravdu ta logika hodně na té negaci stojí. Že esse determinatio est negatio, tedy každé esse determinatio est negatio, tedy každé určení, každé vymezení, každá determinace je negací. Abyste vlastně řekli, co jste, tak vylučujete, co nejste. Jo? Řeknu třeba, nejsem žena, neměřím 2 metry, nejsem chytrý třeba a tak dále. Jo? A proti tomu pozitivní filozofie, to je vlastně extáze, kdy to myšlení překoná samo sebe a přesáhne sebe, vykročí ze sebe, extazi zde ven a tehdy může zřít bytí neboli Boha samotného. Že to je jakoby kvalitativně nová, vyšší úroveň. Můžeme mluvit o tom, že ta jeho filozofie je teda filozofie identity, on dokonce tomu říká absolutní identita. Ale třeba Hegel, když to pak klasifikuje, tak říká, že Fichte měl ten systém subjektivního idealismu, Schelling systém objektivního idealismu a sám Hegel sám pro sebe to nazval systém, to, ten svůj systém Hegelův absolutního idealismu. Takže Fichte subjektivní idealismus, že vychází od subjektu, od já, Schelling objektivní idealismus, protože vychází od objektu, od přírody a Hegel sám potom pro sebe si říká, že je jeho systém absolutním idealismem, že má to absolutno ducha, Geist se to píše, Geist, měkké i, Geist, prostě Geist se to čte, duch.
A dokonce Schellingova filozofie je opravdu henkaj pan, vše je jedno, nebo jedno, jedno je vše, absolutní identita, tedy všeho, kde trošku chybí právě ta diference, ta neidentita, ta nestejnost, ta jinakost. Proto Hegel pak kritizuje ten Schellingův systém, jak jsem říkal, že to je systém, že to je jak černá, černočerná, temnočerná noc, ve které je každá kráva černá, nebo ve které je každá kočka černá, že prostě tam mizí veškeré rozdíly, nestejnosti, rozmanitosti, diference, stratifikace, heterogenity, že to všechno je homogenní, jednolité, stejné. Tak. To bychom tedy, tímhle jsme probrali vlastně Fichteho a Schellinga. Příště se podíváme na Hegla, který vnáší do té filozofie vývoj, historické hledisko, vývojové hledisko, kdy tedy opravdu jde o evoluci, ale kultury. On ještě nemá tu biologickou evoluci přírody, ale kulturní evoluce, ve které duch, ten Geist, to napíšu, Geist, duch poznává sám sebe překonává a sám sebe tím osvobozuje. Je to, že tedy duch dochází k absolutní svobodě přes sebepoznání. A teď pojďme ještě chvilku na Teamsy. Já to dneska končím dřív, protože mi fyzicky není úplně ideálně, není mi úplně dobře, takže dnes skončíme hodinu o něco dřív, ale ještě nekončíme, ještě není konec, protože kdo chcete, můžete se mnou popovídat o probrané látce a i se na něco zeptat klidně, v pohodě a máme na to čas na Teamsech. Takže tady bych ukončil tu výuku YouTubeovou a přesuňme se prosím ještě na Teamsy.